Já ne, pro mě je rád. Ty jsi. A pozor, oni jenom samozřejmě letošní budou, takže možná je mluvil o současné době. V současné době byla totiž zpráva, je to potvrzený a poprvé v České republice. Pro mě je rád. Ty jsi. A pozor, oni jenom samozřejmě letošní budou, takže možná je mluvil o současné době. V současné době byla totiž zpráva, je to potvrzený a poprvé v České republice. Tak to čupra.